Navzdory obrovskému a mainstreamem živenému posměchu David Icke opakovaně tvrdil na základě velmi důvěryhodných zdrojů, že britská královná rodina jsou reptiliánští hybridi, kteří mohou měnit podobu a zúčastňují se satanských rituálů, včetně obětování lidských obětí, zejména dětí. Hovoří o tom, jak jeho důvěryhodný informační zdroj byl přímým svědkem toho, jak členové královské rodiny měnili podobu tak, že přepínali, jo, to na Slovensku říká, ti prepíná, lebo co? Toto není možné, nie je, že by jašterica sa správala a vyzerala jako královna, toto ti prepína, jo? Takže oni přepínali hybridy mezi svýma frekvencema a měli tady ty maskovací mimikry, aby se infiltrovali mezi normální čistokrevní lidi. Takže prepínali své frekvence mezi svými informačními poli. Jednalo se o britskou hlavu státu, královnu Alžbětu II. A její matku předtím, než zemřela ve věku 102 let. Jeho zdroj tehdy vypověděl. Viděla jsem ji, jak obětuje lidi. Jejich maso jí a pije jejich krev. Jednou se z neovladatelné touhy po krvi tak rozrušila, že prořízla hrdlo oběti zleva doprava, jak to předepisuje jejich rituál, a najednou jí jakoby přeskočilo. Její podoba se náhle proměnila na reptiliánskou a ona jenom bodala a vytrhávala maso. Když se změnila její podoba, měla podlouhlý obličej, téměř jako zobák, možná něco jako klofan v Harry Potterovi, a našedlou barvu. Královna byla velmi agresivní, měla navíc na hlavě hrbol a její oči působily velmi děsivě. To je to, jak ona matka byla hrozně bezcitná a odporná osoba a nikdo z jejich stoupenců jí nevěřil. Dokonce po ní pojmenovali program na ovládání mysli a nazvali ho Černá královna. Viděla jsem ji, jak obětovala lidi. Pamatuji si, jak jednu noc vrazila jednomu chlapci nůž do konečníku. No, možná kdyby to udělala některému homosexuálnímu členovi vlády, takže by se možná zaradoval, že by místo koksu si tam kluci měli čepel nože. To tam možná ještě neměli. Tehdy byli obětováni dva chlapci. Jednomu bylo 13 let a druhému 18. Zapomeňte na to, že královna matka byla slabou a starou ženou. Když se přepne do reptiliánské podoby, je velmi vysoká a silná. Když se tito hybridi přepnou do reptiliánského pole, tak povyrostou zhruba o metr. Všechny zdroje zabývající se touto problematikou hovoří o těchto skutečnostech velmi obšírně a podrobně, i když se vůbec neznají a jsou z různých koutů světa. Archonsko-reptiliánská součást hybridní genetiky